Minulým videem končí kapitola komplexometrických titrací, zatímco dnešním videem začíná kapitola titrací srážecích. Srážecí titrace nejsou v podstatě principiálně nic jiného než titrace komplexometrické, akorát v trošku jiném kabátku. Co se komplexometrických titrací, tak tam se počítalo s tím, nebo ta metoda byla založena na tvorbě málo rozpustných stabilních komplexů, zatímco tato metoda, nebo tato titrace, tento typ titrace je založen na tvorbě málo rozpustných a dobře nebo velmi stabilních sraženin nebo sloučenin. Zatímco komplexometrie se dělila na hned několik dalších metod a skupin, tak ve srážecích titracích budeme si povídat hlavně o argentometrii, což je v podstatě jediná další metoda, která spadá mezi srážecí titrace, vlastně dneska jediná doposud užívaná metoda. Argentometrie byla i v komplexometrických titracích, kde byl odměrný roztok AgNO3, kterým se stanovovaly kyanidy. My ve srážecích titracích nebudeme dusičném stříbrným stanovat kyanidy, protože jak víme, tak stříbrné ionty z kyanidy tvoří stabilní komplexy. My můžeme stanovit argentometricky chloridy, bromidy, jodidy a tyokyanatany. To znamená, že stříbrné ionty budou z chloridy, bromidy, jodidy a tyokyanatany tvořit dobře rozpustné sraženiny. Dusičnan stříbrný, stejně jako v minulém případě, je standardizován chloridem sodným, nebo ještě někdy může být také tyokyanatanem sodným. Co znamená, že je sraženina nebo sloučenina málo rozpustná nebo dobře stabilní? V komplexometrii jsme měli rovnovážnou konstantu, což byla v podstatě konstantu stability, což byla v podstatě rovnovážná konstanta. My si zavedeme pro srážecí titrace nebo pro sraženiny veličinu, která se nazývá součin rozpustnosti. Oproti rovnovážné konstantě se liší v tom, že nás zajímá pouze součin takto. Iontů nebo rovnovážných koncentrací iontů umocněné na své stechiometrické koeficienty a samozřejmě aniontů umocněné nebo rovnovážné koncentrace aniontů umocněné na své stechiometrické koeficienty. Protože když my píšeme rovnici u komplexometrie, tak vypadala jaksi takto. Nějaký kov reagoval s ligandem za vzniku komplexu ML. Například, ano, tak dám do závorky, že se k tomu vracím. Zatímco u srážecích titrací ta rovnice bude vypadat naopak. My máme nějakou sloučeninu MN, takto, kdy ona samozřejmě zase je v rovnováze a disociuje, rozpadá se v našem roztoku nějak takto, plus N na M plus. A nás zajímá koncentrace, nebo součin koncentrací produktu, nebo respektive těch dílčích fragmentů, těch iontů. To znamená, chceme, aby jich tam bylo co nejméně, aby byla rovnováha rovnice posunutá co nejvíc na levou stranu. To znamená, je žádoucí, aby koncentrace sraženiny byla několikanásobně větší než koncentrace jednotlivých iontů. Příkladem konkrétním, co se té argentometrie týče, tak je určitě ten nejjednodušší, můžeme si dát hnedka chlorid stříbrný, ten vyhovuje ať už to stanovení chloridů, nebo zároveň standardizaci chloridem sodným, takže ta rovnováha vypadá nějak takto. Na plus a kdyby se mi tu vzal sodík, to nedává smysl, že ano. Já jsem už o krok napřed. Ag plus a Cl minus. Tak, součin rozpustnosti stříbrných
nebo chloridu stříbrného je potom definován jako koncentrace Ag+ v tom roztoku a chloridových aniontů v roztoku. Čím je tedy sloučenina rozpustnosti nižší, to znamená, že ta sloučenina je vhodnější pro argentometrii nebo obecně pro srážecí titrace. Nás zatím v těchto výpočtech, kdy se budeme bavit o srážecích titracích, moc nebude sloučenina rozpustnosti zajímat, ten až v následujících kapitolách, kdy se budeme bavit o srážecích rovnováhách. Nás bude zajímat samozřejmě stanovení buď to právě chloridu nebo standardizace chloridu stříbrného, popřípadě i stanovení stříbra v nějakém vzorku. Argentometrie má hned několik metod dle Mora, dle Volharda, Fajance. To jsou všechno teoretické metody, v podstatě ale se v ničem neliší, co se výpočtu a stanovení týče, takže to já nechám možná do jiných videí, nás bude zajímat, co přesně. No, bude nás zajímat to, co ve velometrii nás zajímá vždycky. Buď to standardizujeme dusičnan stříbrný, to znamená, máme látkové množství dusičnanu stříbrného, do poměru dáme látkové množství chloru sodného, na který stanovujeme po případě tiokianatanu, krát faktor titrace. V druhém případě, kdy nás zajímá stanovení jedné ze čtyř složek, tak já dám, měly by to být všechno zřejmě anionty, jodidový, bromidový, chloridový a tiokianatanový aniont, takže já dám látkové množství obecně nějakého aniontu ku látkovému množství stříbrných iontů krát faktor titrace. My si musíme uvědomit, že stříbrné ionty tvoří, nebo dusičnan stříbrný tvoří stříbrné, ne, nebo je tvořen stříbrnými a dusičnanovými ionty, takže stříbrem v oxidačním stavu 1. To znamená, nejedná se o oxidačné redukční rovnice, to znamená, že všechny anionty máme rovněž v oxidačním stavu minus 1, tedy s záporným nábojem minus 1. To znamená, že faktor titrace u všech argentometrických stanovení bude oproti argentometrickým stanovením komplexometrickým vždy 1. To znamená, jeden stříbrný kation vždy reaguje s jedním chloridovým aniontem, s jedním bromidovým a tak dále. To znamená, že faktor titrace, kde pak to napíšeme, třeba tady, faktor titrace je vždy 1:1. Tak, pokud tedy nastane případ, kdy standardizujeme koncentraci AgNO3, tak si vyjádřím látkové množství jedním z dvěma vztahů, jak jsme zvyklí už ve většině volumetrických stanovení. Buď to jako koncentrace dané látky, látková koncentrace dané látky krát objem dané látky, nebo jako hmotnost dané látky k molární hmotnosti. Pokud nás zajímá standardizace dusičnanu stříbrného, to znamená zajímá nás látková koncentrace, tak si vyjádřím látkovou koncentraci krát objem AgNO3, zatímco chlorid sodný nebo tiokianatan sodný budu mít vždy jako nějakou navážku, to znamená hmotnost NaCl ku molární hmotnosti NaCl krát faktor titrace 1:1. To je první případ. Osamostatním si koncentraci dusičnanu stříbrného, to znamená objem, dám do jmenovatele zlomku a počítám. V druhém případě si vyjádřím naopak, to znamená hmotnost hledané látky, většinou mě bude zajímat hmotnostní zlomek nebo jenom hmotnost ve vzorku. To znamená, vyjádřím si vzorek jako hmotnost lomeno molární hmotnost, zatímco dusičnan stříbrný si vyjádřím naopak, nebo respektive tady už mám jenom stříbrné ionty krát objem stříbrných iontů krát faktor titrace. Vyjádřím si hmotnost, to znamená molární hmotnost převedu na druhou stranu a počítám. Takže ve srážecích titracích se budeme setkávat pouze v argentometrii. Občas se ještě setkáváme se stanovením síranu barnatou solí, nejčastěji chloristanem barnatým za vzniku sraženiny síranu barnatého, kde ovšem zase
poměr reagujících, nebo poměr jontů, které Siran-Barnaty tvoří 1:1, takže zde je úplně ten samý případ, kdy faktor titrace je opět 1. No a já už se s vámi uvidím u nějakého dalšího řešeného příkladu.